Přátelé, vítám vás zpátky v České Třebové. Jak vidíte na nápisu za mnou, teďka se nacházíme... A, sakra. Jo, jsme totiž na Pekláku. Pro ty, co nevidí, Peklák je naše místní sjezdovka, která má 800 metrů a má celoroční využití. To znamená v zimě klasika. Lyže, prkno, podívejte se na pár záběrů. A v létě máte tady bike park, takže kola, tří kolky na sjezdovce, koloběžky a mnoho dalšího. Nebo tady můžete jen turistikovat a třeba i běhat nahoru a dolů. To se tady vážně děje. No nic, zpátky na parkoviště. A právě tady, vedle Pekláků, se nachází tahle chatová oblast, ve které pro vás máme unikátní chatu. A ta se nachází úplně vzadu, takže vás nebude rušit ruch při hlavní sezóně. Ale budete v klidu vzadu a přesto můžete využívat všechny výhody tohoto místa. Tak pojďte, já vám ji rychle ukážu. Dvě patra a celkovou podlahovou plochu 40 metrů čtverečních. Je zde plnohodnotná kuchyň, krbová kamna a 4 lůžka. Vedle chatky je super kůlna na nářadí, ze které můžete klidně vytvořit malou wellness zónu. Nechybí samozřejmě ani záchod a další příslušenství. To vše se pak nachází na pozemku o celkové ploše 379 metrů čtverečních. Další výhodou téhle chaty je, že se sem dostanete i autem, což se k jen tak nějak nedostanete. Tak co, zaujalo vás to? Tak mi zavolejte. Mějte se fajn.